Dobré odpoledne. Mé jméno je František Vaněk, jsem tady z ČVUT z FELu. A teď se slyšeli dopoledne povídání o celosvětové síti, o národních statistikách, od Martina Pustky něco o Vysoké škole báňské. A já půjdu úplně z té druhé strany, to znamená jako ukázku, co vám v případě může čekat, když na vás dopadne na IPv6, vlastně na té koncové části, na začínající firmě, začínající organizaci a podobně. Jen tak v rychlosti, co je UCEP, je to vlastně výzkumák ČVUT, kam se sklepali zástupci 4 fakult a díky tomu vlastně máme míchané lidi mezi fakultama a UCEPem. Ty lidi potřebují navzájem vidět zdroje, vidět data, vidět prostředky, zařízení a tak dál. A nám vlastně vzniknul tím úplně krásná laborka na hranici s 6. Ta 6 je tam naprosto nezbytně nutná, prostě s jedním blokem 4 adres věci technologických nemáme šanci přežít. Tak a pak skončím úplně nakonec, čím to skončilo. Skončili jsme tím, že část segmentu víceméně nemá smysl pouštět na 6. Tam, kde je technologie, tak víceméně ty zařízení 6 neumí. To znamená, nemá si smysl si hrát se 6 ani s dual stackem. Ukážu potom na konci typy zařízení, které více než 6 nefungují a ještě chvíličku fungovat nebudou. Na druhou stranu skončili jsme u toho, že máme 1.6 segment čistě 6 a je to víceméně segment, kde potřebujeme plnou komunikaci s Cisco Call Managerem a kde nám naopak 4 škodila, protože byla notovaná a později uvidíte proč. A zbytek, to mezi, šedé pásmo, normálně dual stacky, 4.6, úplně v pohodě běží. Kolegové byli ještě pesimisti, já mám u sebe standardně kolem těch 50% podíl 6 a už jsem měl den, kdy jsem měl podíl 6 86% a nebyl to jenom můj notebook. Byl to fakt průměr celé budovy. Z tohohle je víceméně jasný, že jakmile pustíte 6 dneska, tak se bez monitoringu nevyhnete, něco musíte mít puštěno, abyste věděli vlastně, co se vám v té síti děje. Už to vlastně není nějaká malá marginální část, ta 6 vám velice rychle naskočí na velká procenta a už to nejde zanedbat. Takže z hlediska monitoringu, buď máte šanci to na košňára chytit, nám se do toho nechtělo, tak jsme zkoumali co a jak, co můžeme dělat sami. A koukali jsme vlastně, co v té 4 ještě zbývá. Tady je zhruba ukázka, kam vlastně 6 ještě nedosahla. Aspoň tohle nám vychází z reálného provozu. Smutné je, že 4 je strašně moc vázaná na síťová úložiště. Když si sáhnete dneska na uložto, úschovnu, část Amazonu, Google Drive, OneDrive a další, většina těch úložišť nepodporuje 6 nebo ji podporuje velice bídně. Což je neštěstí, výjimku je Google, perfektní. Když budete zkoumat ten zbytek, náš zbytek 4, tak bohužel nemáme Comcast a místní zdroje, webstreamy, včetně Auto TV, rádia, bohužel čistě 4. Naprosto výjimečně u nás v republice je obsah streamovacích služeb českých na 6. To, co je 4, bohužel, tak jsou technologické věci, když máte něco technologického v budově, co komunikuje směrem ven, konec, 4, konec, nemáte šanci si na to sahnout. Už se tady ozvalo několikrát, že už se to zlepšuje z hlediska ISPček, to znamená domácí sítě 50/50, autůčko, jo, UPS nic moc. No a postěžuju si tady prostě, když mě nebudou nenávidět, centrální server Ridgewood stále ještě nejedou na 6, fuj, ale mají k tomu důvod. Když skočíme na ten monitoring, Tomáše Košňara jste slyšeli, my jsme si šli trošku svojí cestou, vlastně si osahal pořádně 6, co se tam reálně děje, podívat se co a jak. Zkusili jsme Scrutinizera, což je normálně komerční soft, ale v rámci jednodenního balíku dat to funguje celkem slušně, tam triál jednodenní. Ne, že by fungoval jeden den, ale drží jeden den dat. Je to věc, která je poměrně hezká, grafická, umí perfektně 6.
A když se nakrmí rozumným netflow, tak vám vlastně ukáže kompletně provoz šestkový po segmentech, co jde ven, co jde dovnitř. Má to násobné filtry, takže si můžete velice rychle filtrovat porty, adresy, segmenty, co vás napadne. Tadyhle pár ukázek zhruba, jak to vypadá, až to udělá nějaký celkový přehled, jak bajtovej, tak paketovej. Vytáhne vám to takový trošku lepší flow náhled, máte sklepanty údaje líp k sobě. Umí to dělat statistiky po protokolech, že třeba se z toho dá vytáhnout taková zajímavost, že TCP je víceméně majoritní na obou protokolech, ale aspoň nám vychází, že na 6C třeba na HTTP je úplně otočený poměr vůči 80C portu na 4C, že ty více ty šestkový sítě už jsou líp zabezpečený, líp fungují, chovají se trošku rozumněji. Umožňuje to potom podívat se na velikosti paketů, kde prostě u nás aspoň vychází, že ty šestkové pakety v průměru jsou třeba poloviční proti čtyřkovým. Je to možné tím, že prostě po čtyřce ještě jedou ty nešťastné úložiště, které mají vlastně velké pakety v plném NTUčku. Takže jedna možnost, scrutinizer, ale tím jsme se nespokojili, protože vlastně ten jeden den nám nestačil. Tak jsme zkoušeli vlastně se podívat ještě na to jiným způsobem a pustili jsme vedle FlowViewer, což je také vlastně flow kolektor, který nám sklepává data s trošku jiným náhledem. Je to soft, který se dá poměrně po chvilce poladit, ponastavit. Je to freeware a v podstatě umí v tom základu podobné věci. Má tam míň věcí hlediska analytiky, má takovou horší grafiku, ale na takovéto osahání šestkové sítě v základní hlídání je úplně parádní. Krmíme to oba ty kolektory krmíme s mikrotiku, flowsama, dávají zhruba stejné údaje. Tadyhle je zhruba ukázka, co vám udělá flow monitor. Když si můžete vlastně vyplnit všechny možné filtříky na zdrojové adresy cílové, co vás napadne. Pak to dělá takový grafíky, výpisy, co vám kam běhá. Takže monitorovat můžeme. Byste pouštěli šestku, dá se. Taková perlička ze šestky. Nás víceméně na konci, na té konce sítě netrápí takový ten vyloženě masivní útok, takový ten DOS, který zachytí většinou cestnet, ale trápí nás slovníkové útoky na typické porty, jako je SQL a podobně. Zajímavé je, že před pár lety prostě útok na šestce neexistoval. Dneska už je to zhruba 100:1, to znamená na 100 útoků, na port SQL je jeden útok šestkovej, což už není vlastně tak málo. Je tam taková anomálie, nevím proč, prostě 7 port nám tvrdě vytloukají všechny zvenku přes šestku, tak už je tvrdě blokovaná. Můžu potvrdit tamhle Tomáše Košňara, že klasický scan, to znamená dělat si svůj honeypot, víceméně tady nemá smysl, že by vám to na koncové síti někdo totálně skenoval v celém rozsahu. To je velice malá pravděpodobnost, ale to, co jsme našli, je ošklivější věc. Ty útoky na šestku se dělají trošku jinak a to, že nám vždycky vemou, oskenujou čtyřkový segment, který má pár adres, počkají půl dne, většinou až den, pak tomu najdou reverzní DNS jména, to je se šestkově a za pět jde na šestkovou adresu útok. To znamená, najdou takhle vlastně dual stackový mašiny a na ně potom tlučou a bijou, jak můžou zvenku. Takže když vezmeme tenhle vlastně nejčastější šestkový útok, který jsme u nás zachytli, plyne z toho jednoznačně bez firewallu ani ránu. To znamená šestkový firewall, říkal Martin Pustka, budete dělat dvakrát vedle čtyřky, jinak to dneska moc nemá smysl. Problémy průšvihy u nás, co se vyskytlo, dočasné adresy, evergreen prostě, jakmile máte zvenku hromadu adres, nebo zevnitř hromadu adres, které vlastně se vám vznikají sami, zanikají, mají rozhraní několik adres. Blbě se to dohledává, blbě se to skenuje, plní to logy, je to průšvih, ale s tím dlouho nic neuděláme. Co nás trošku trápilo, takže třeba k 6C je u velice málo firem reverzní DNS záznam, takže třeba Google prostě sype ven hromadu šestkových adres, ale nemá k ním reverze.
A když se potom má kolektor podívat a sklepat vlastně ty jednotlivé googlovské drivery do nějaký domény, aby dělal takový průměr, nějaký grafík, tak to vlastně nedokáže. Takže poprosím a budem avizovat a urgovat všude, pokud máte server podle zvyku 4, dejte mu i 6 reverzi, sice se blbě dělá, blbě otáčí, ale je to docela užitečná, potřebná věc. No a s čím jsme se trápili hodně dlouho, a chcem avizovat na začátku, telefony, měli jsme tam a máme dneska telefony Cisco, starší řada 69. Jsou to telefony, které po resetu prostě mají povolený DHCP V4, jakmile si slíznou v dual stacku 4 adresu, komunikují po 4, odmítají mi primárně 6, v tu chvíli nevidí kontroler, zlobí, hníjou a tak podobně. To znamená, tohle může být třeba jeden z důvodů, proč prostě je potřeba nasadit 6 only, to je tam už víceméně jiná cesta není. Pokud ten segment, pokud adresy nemám pro telefony, potřebuji vidět externí řadič, kontroler, telefonní, není jiná šance než 6 only, pure 6. A na závěr povídání, které asi bude asi nejlepší z toho. My jsme vlastně budovali na zelené louce budovu, takže nám přišlo do ruky poměrně dost hardwareu a byla snaha vlastně si obsahat, co umí 6 a co neumí. Tak asi víte, že jako pokud sahnete na tiskárny, kopírky, tak tam je to úplně pohodička, tak nádhera, HPčka, Xeroxy, Canony, cokoliv. Většina těch zařízení má 6 plnou podporu, Slacka, DHCPko, pevně nastavené adresy, tam je to úplně krásný. Tiskárny víceméně u nás jedou v dual stacku, ale reálný provoz je víceméně 6 na ně, což je fajn. Když budete někde mít kamery, nějaký kamerový systémek, tak samotné kamery víceméně mají také slušnou podporu dneska. To znamená, 6 věci se chovají slušně. Horší situace už bude tablety a mobily, kdo si něco osahal. Stará 4 Android, víceméně pokud máte 4, nehledejte tam 6 adresu, není tam. V 5 už je, ale jak bylo zmiňováno, problém s DHCPčkem, chová se divně. Windows Phony 7, 5, 6 ani vůbec neznala a ještě jich běhá poměrně dost. Když někdo proběhne vaší firmou nebo školou se starším Windows Phonem, 6 už nevyhodíte. V 8, 8.1 už je zmiňována podpora pro IPv6, ale taková ještě ne úplně doladěná. Takže chodí na Windows Phonech 6 až od verze 10. A pak už začíná zoufalství a krize. Tady vlastně většina lidí zná tu síťařinu na úrovni počítačů, tabletů, ale bohužel v budovách je více jak půlka zařízení, ne těch koncových pecek, ale technologických věcí a jsou bohužel provozovány po stejných sítích. Takže když potom člověk koukne, co mu reálně visí na switchích, a visí tam jsou nějaké průmyslové automaty, měření regulace, kde se sbírají data, optimalizují a podobně, tak zjistíte, že tyhle věci, které různě visí v rozvaděčích, tak těm se o 6 ani nezdá. Část těch automatů, které běží na Linuxových jádrech, tak aspoň ten základní management 6 má, ať by si povídali automaty spolu po 6. Neviděl jsem, asi ještě dlouho bohužel neuvidím. Pokud máte někde v budovách sběr dat, teploměry, vlhkoměry, statické namáhání nosníků a podobně, sbírají se do krabiček, kterým se říká datalogy, datatakery, má to většinou Ethernet, má to na sobě vyloženě hardwareový IP stack brouček, který neviděl a neuvidí 6 dlouho. To znamená, i tady máte vlastně blokaci 6 only pak sítí. Máme v budově puštěný NTP hodiny. Hledal jsem, hledal a nenašel. Máme tam oba timey. Existují Master Clock a další IPv6. Neviděli a neuvidí asi dlouho, což je smutný. Pardon. Můžete vystoupit, jsou tady máte? Lidé, co programují MobileTime IPv6, jsou tady přítomní a testovali to. Takže jako... Už je? Moment. Jestli už je tím líp.
Na ty hodiny, co tam máte na obrázku, tak se momentálně dokončuje firmware s IPv6. Výborně. Takže dneska ještě není, ale doufám, že bude. No, už jsem ho tady dneska chtěl vyzkoušet, ale nějak mi to nefungovalo, ještě tam nějaký chybky. O obědové pauze jsme tady ty hodiny skutečně měli, ale bohužel. Budete první, který mají NTP hodiny, který mají šestku. A budu strašně rád za ně. Pokud máte někde vrátníka, komunikátor, mám tam dvě NK, jsou tady i jiný, neviděli šestku a nemají šestku, což je zoufalý. Když si stáhnete někam na měřáky, inteligentní senzory, jsem tam výjimečně. Hledali jsme převodníky na seriál ke switchu pro vzájemnou zprávu. Našli jsme jednoho, mám ho na stole, ale musím říct, že teda chování je dost zoufalé. Když pustíte podporu šestky, tak vám to zakáže SSL, zakáže Telnet a SSH a nefunguje to skoro na nic. Takže jako je tam avizovaná podpora všeho možného, šestky zaškrtáno, zeleně všechno, a ty funkce jsou provázány, a jak mi řeknete podpora IPv6, tak vám půlka věcí zhasne. Takže nic moc. A pokud sahnete potom na softwarové věci kolem průmyslových aplikací, tak slibují a nic z toho. Takže tohle je taková trošku pesimistická část, kdy sice v té naší části počítačové, serverové, ta šestka poměrně slušně funguje, ale jakmile člověk sahne na tu průmyslovou část, kterou člověk přímo nevidí, ale která všude tady kolem nás žije, tak je někde úplně na začátku a ty firmy nejsou ochotný a nejsou schopný tu šestku dovnitř dostat. A já se bojím, že tohle to bude pro mnoho věcí velikánská blokace pro takový ten šest only provoz. Aspoň takhle? To bylo pěkně pesimistické teda na závěr. No, to je motivace pro ostatní, to není pesimistický. To je motivace, jděte do toho, kopněte do firem, vyžadujte to. Vidíte, a mimochodem je potřeba prostě to po těch, ale je potřeba to poptávat, no. Ono třeba v Mobatajmu taky budou chtít, nebo v Elekonu taky budou chtít víc poptávek jako na IPv6, možná to pak půjde rychleji ten vývoj, no. Že jo. Jako když to nebudete poptávat, a jenom budete nadávat, když vám něco dodají, že to nefunguje, to je pak těžké, no. A samozřejmě, když to poptáte, tak to mám programový pro vás a pravděpodobně ta první verze nebude tak dobrá, ale pak když to bude poptávat víc lidí, tak on to časem musí dokonvergovat k tomu, že to bude fungovat. Problém se potom poptá, ono to neexistuje. Když se to poptá, protože to státní správa vyžaduje, on to fakticky nikdo nemá. No, to je problém. Tak se s tím. Tak máte ještě někdo nějaký dotaz k tomuhle? Nebo zkušenost? Ano, tady. Martin? Jo, já jenom doplním, že třeba ke kamerovým systémům jsme dali požadavek vedle, co se staví nový baráky ČVUT, že chceme kamerový systém, který bude po IPv6. Generální dodavatel si s tím docela vylámal zuby, ale nakonec sem jedou nějaký dvě krabice od Samsungu přímo z Koreji, který mají teda umět IPv6 na jak komunikace kamery s tím nahrávacím serverem, tak i pak ty klienti, který dohlížejí ten kamerový systém. Dobrá zpráva. No. Tak ještě nějaký dotaz, komentář, připomínka? Nevidím, tak děkuju.